Dlouho jsem nevěděl, nejspozoval koncentrací, ani nepřemýšlel o vládnutý lenivostí, ani nic neskoušel, raději jen seděl s kámošem a u pivek a raky Mary Jane. Vždycky má ruka vzala tušku a pak položila, smuchlaný papír z kousky grafitu pryč zahodila. A když už dopsaný byl bar 16, tak zůstal ležet na místě, kam jsem ho položil. A pak zde náhla přišla, rozsvítila se žárovka, popadnuší archy papíru a běžící ku předu. Ocitl jsem se na místě osvíceném božským světlem, dodávajícím inspiraci skrze mé nárechy. A už jsem nemohl přestat a začal produkovat řádky z mé mysli, z mého niterního světa. A proto vznikla věc, kterou právě posloucháš. A proto vzniklo album ode mě a Awake. Když přijde inspirace, je to jako požehnání, musíš to ven dostat, jinak tě to k šílenství dohání. Ale pořád letíš bláznit se z různých nápadů, nechat se můzou políbit a nemít v hlavě jen prázdnotu. Seděl jsem na pohovce a jen do bílé zdi čuměl, pak přece našla se koncentrace a jelo to. Naběhla inspirace a hned strofy objevují se, siloně na bílém místě, inkoustem na papíře. Pět textů za rok, to byla moje slavná činnost, nechtěl jsem moc dělat a zdálo se mi toho dost. No taky proč bych psal, když to stálo za hovno? Můj rap byl na úrovni asi jak amatérský porno. Myslel jsem, že nemůžu psát, když nejsem na dně. Za to, když jsem tam byl, tak mi to šlo bezvadně. Jenže co má člověk dělat, když mu chybí inspirace? Nenajde si čas a má prostě moc práce. Díky bohu, našlo se něco, co mě nakoplo. Díky Macu začalo to jenom zálibou. Od té doby vím, že to, co dělám, má cenu. A když se zrodí nápad, tak si k němu sednu. Myšlenku rozvíjím, na dně se už netopím. Za co některým vděčím, to vážně dobře vím, jde to ze mě, jde to přímo ze srdce. Možná je to kliše, ale pusť si to a vnímej. Inspirace, inspirace, co to vlastně znamená? Je to stav mysli, příčina neznámá. Slova, věty, obrazy, množící se mojí duši. Asonance v blank versu, diereze mojí mysli. Inspirace, inspirace, co to vlastně znamená? Je to stav mysli, příčina neznámá. Slova, věty, obrazy, množící se v mojí duši. Asonance v blank versu, diereze mojí mysli. Když přijde inspirace, je to jako požehnání, musíš to ven dostat, jinak tě to k šílenství dohání. Ale pořád letíš bláznit se z různých nápadů, nechat se můzou políbit a nemít bavy jen prázdnotu. Seděl jsem na pohovce a jen do bílé zdi čuměl, a pak přece našla se koncentrace a jelo to. Naběhla inspirace a hned strofy objevují se silně na bílém místě, kousem na papíře. Když přijde inspirace, je to jako požehnání, musíš to ven dostat, jinak tě to k šílenství dohání. Ale pořád letíš bláznit se z různých nápadů, nechat se můzou políbit a nemít hlavy jen prázdnotu. Seděl jsem na pohovce a jen do bílé zdi čuměl, a pak přece našla se koncentrace a jelo to. Naběhla inspirace a hned strofy objevují se silně na bílém místě.